Ahoj všichni, tady Kovy. Představte si, že by před nedávnými volbami úplně zmizela z doporučování, trendů a úvodních obrazovek videa o politice a veřejném dění. Marley, Lukefry, já, Mikýř, ale i rozhovory, rozbory nebo glosy. Fakt? No. Aha. Nebo by z bočního panelu Twitche zmizely streamy, kde se právě rozebírá politika, Herdin, CzechCloud a další. To je neuvěřitelný. Nebo by se nestala virální některá videa kluků z Prahy, protože by mohla ovlivnit legislativu či pražské voliče. Už jsme fakt zoufalí a nevíme kam dál. Z For You page na TikToku nebo feedu Instagramu by mohla zmizet videa neziskovek, který se snaží o legislativní změny. Třeba v oblasti práv zvířat nebo definice sexuálního násilí. Právě takové obavy zavládly při přípravách nového evropského nařízení o politické reklamě. A ta myšlenka za ním není vůbec špatná. Mělo by jí ztransparentnit a limitovat cílení, nebo chcete-li targeting, často skryté politické reklamy. Přípravu nařízení odstartoval skandál z Cambridge Analytica. Vzpomínáte? Jedná se o skandál se společností Cambridge Analytica. Já o něm točil video a Netflix o něm má výborný dokument. They've worked for the Trump campaign and for the Brexit campaign. They started using information warfare. Firmy jako Cambridge Analytica využily skrze platformy naše data, aby nám skrytě servírovaly politické strašení, sliby nebo poplašné zprávy a ano, i naše data. Téměř nikdo neřeší, že tato společnost obrovským skandálem působila i tady, v České republice. Jen dodnes nevíme, jak přesně. Právě tenhle skandál odstartoval snahu EU se na politickou reklamu posvítit. A samy platformy to udělaly už před lety. Na Facebooku dnes u každé politické reklamy můžete zobrazit, kdo jí platí, kontakt na zadavatele, zdůvodnění, proč se reklama zobrazila právě vám a třeba rovnou upravit předvolby pro targeting. Na TikToku má politická reklama úplný zákaz, na Twitteru taky. Měla. Dokud nepřišel tenhle pán. EU vidí jako nutné sjednotit pravidla pro politickou reklamu. Definovat jí. A právě nalezení přesné definice se zdá být skoro nemožné. It's not possible. No, it's necessary. Počkat, Kobe, jak tohle souvisí s tím, co jsi říkal na začátku? EU chce jenom transparentní politickou reklamu. Limitovat šíření a mikrotargeting, to je přece super. Well. Soudě dle návrhu nařízení z dílny Rady EU by Unie mohla nechtěně zlikvidovat krtka na zahrádce atomovou bombou. Krtek to určitě nepřežije, ale těch obětí bude trochu víc. Viz začátek videa. S Bohem a šáteček. Jaký je důvod? Ta definice toho, co vlastně politická reklama jako pojem znamená. Co byste řekli vy? Banery kandidátů, reklamy před videy, placené příspěvky, post influencera zaplacený kandidátem? No, současný návrh to vidí trochu jinak. Politickou reklamou se rozumí příprava, umístění, propagace, zveřejnění nebo šíření jakýmikoli prostředky sdělení, které může ovlivnit výsledek voleb nebo referenda, chování voličů nebo legislativní nebo regulační proces. Tahle definice je obecnější než obecná škola. Jmenuji se Igor Hnízdo. Návrhy tohoto toho nařízení teďka existují ve třech verzích. Jeden od Rady EU, druhý od Evropské komise a třetí od Evropského parlamentu. Z nich pak během něčeho, čemu říkáme trialog, vzniká výsledný text nařízení. Takže právě teď je ten nejlepší čas, kdy pojmenovat ty nebezpečný a nepřesný pasáže a snažit se o nápravu. A to přesně dneska uděláme. Takže text Rady EU spustil doslova paniku mezi youtubery, streamery a neziskovými organizacemi. Kvůli téhle nepřesné definici a pasáži o neplacené reklamě by v nejhorším případě mohl být politickou reklamou úplně veškerý obsah o veřejném dění. Jej, Danánky, já už to ale vůbec nejsem moudrá. A myslíš, že já jo? Vysvětlím, pod definici ovlivnit výsledek voleb, chování voličů nebo legislativní nebo regulační proces na unijní, národní, regionální i místní úrovni. Může spadat v podstatě cokoliv. Moje videa o článku 11 a 13, energetický krizi, kritika vlády, klidně. Vlastně docela velká část toho náměstí vyhrazená jenom pro parkování místních úředníků z magistrátu, který zároveň můžou parkovat vedle v garážovém domě. Tak to mně přijde jako úplnej bizár a já žít v Plzni tak rozhodně nechci, aby jenom úředníci mohli parkovat na náměstí. Vydat nedlouho před komunálními volbami kritiku něčeho, s čím plzeňská politická garnitura nic nedělá? Ha, snad to není snaha ovlivnit výsledek voleb, chování voličů. Tady kreslím čáru. Tahle kampaň je kurva za čárou.
Pokus o ovlivnění výsledku voleb. Politická reklama! Přidejte se k občanské iniciativě za pokusy bez zvířat.cz a zastavte kruté pokusy na zvířatech. Počkat, podepsat a sdílet petici, která se má zasadit o legislativní změnu na evropské úrovni. Pokus o ovlivnění legislativního nebo regulačního procesu. OK, možná si říkáte, že je tohle přehnaný. Teď nám za to nikdo nic neplatí. Jak to může být politická reklama? To nás dostává k návrhu číslo 2 z dílny Evropského parlamentu. Ten řadu nejasných pasáží trochu vyjasnil, ale přidal i nový dodatek. V období jednoho měsíce před volbami nebo referendem musí platforma ohledně nahlášené politické reklamy konat do 48 hodin a nahlašovat může úplně kdokoliv. Klidně 10 000 lidí, 1 000 videí. Pokud by platforma nestihla konat, nebo jí reklama mezi, řekněme, glosami, rozhovory, rozbory proklouzla, hrozí přiměřené a odrazující finanční pokuty. Přiměřeně. A teďka to hlavní. Kdo posoudí, co je a není politická reklama, když je ta definice Evropské unie nejasná? Platformy? Na YouTube je každou minutu nahráno 500 hodin obsahu ve víc než 100 různých jazycích. Stejně tak na TikTok, Instagram, Twitter. A YouTube říká jednoduše, že riziko pokut plus nemožnost posuzovat každý z těch tisíců videí o politice nebo veřejném dění zvlášť rovná se skryjem to všechno. Veškerý obsah o veřejném dění nebo politice, protože nemáme kapacity individuálně posuzovat obsah zadavatele, jazyk, kontext nebo cíl sdělení u takového množství obsahu. No, tady... Jaký byl kontext nebo cíl tohodle sdělení s Jolandou? To nevím ani já. Natož YouTube. Jednoduše, bude mít někdo čas v tisícovkách videí hledat, jestli autor dostal zaplaceno, analyzovat všechny tyhle ty věci? Ne. Posuzovat, jestli kritika stavu veřejného prostoru náhodou není snahou ovlivnit blížící se volby na radnici? Ne. Co se tedy s takto definovanou politickou reklamou stane? Nejde o to, že by taková videa nebo příspěvky nemohly vznikat, to ne. Ale platforma by takhle definované politické reklamě, rozuměj jakýmukoliv videu, který se týká veřejného dění, podle návrhu Rady EU nesměla poskytnout metody zvyšování dosahu, které se používají ke zvýšení oběhu, dosahu nebo viditelnosti. A jsme zpátky na začátku. To znamená vyřadit všechna riziková videa, tweety, reelska, TikToky, streamy z algoritmického doporučování, na kterém je postavená doslova každá sociální síť. Doporučovaný obsah tvoří čím dál tím víc toho, co na našich feedech sociálních sítí vidíme. Algoritmická doporučení jsou vlastně trochu jako Jolanda. Všechno jsme věděli, jak to přijde a jak to bude. No, tuhle definici z dílny Rady EU ve svém textu upravuje Evropský parlament. Zvyšování dosahu nahradil pojmem doručování reklamy, ale přesto přetrvává obava, že nepřesná definice pojmu politická reklama, deadline 48 hodin a možný spamování s nahlašováním politické reklamy může platformy paralyzovat a nutit je blokovat všechno, co jen trošičku zavání politikou nebo snahou o změnu legislativy. No a co? Tak ty lidi najdou videa na vašich kanálech, ne? Hledat v roce 2023... Pardon, tady už nikdo nic nehledá. Hele, moje video k druhému kolu prezidentské volby zhlédlo přes 800 000 lidí a jenom 43% z nich mě odebírá. By the way, budu moc rád, když odběr přidáte, klidně hnedka teďka i se zvonečkem. Všichni neodběratelé, čili většina diváků, přišla právě z doporučení. A dokonce i odběratelé, celkem 570 000 lidí. A nikdo z těchto 570 000 lidí už by takovýhle video, pokud ten text nebude jasněji definován, nemusel najít. Nikdo ho neuvidí. Ale nikdo nevidí. No a? Bylo by dobrý vidět. Jasný, můžete namítat a politici to rádi dělají, ano, ale tohle je extrémní situace, ta nenastane. EU bojuje proti dezinformacím, skryté reklamě, záporákům z Cambridge Analytica. Já odpovídám, cesta do pekla je dlážděna dobrými úmysly. Pokud opravdu žádné nebezpečí, chybné interpretace toho, co je nebo není politická reklama, nehrozí, proč si dávají politici práci s vypisováním konkrétních výjimek? Ano, u definice politické reklamy, která je sama o sobě srozumitelná asi takhle. Před nástupem městský konečně řidič čas zaznamení, dejte řidiči čas, no tak pojďte se to přečíst. Najdeme i výjimku. Takže kdo má tuhle tu výjimku? Politické názory vyjádřené v jakýchkoliv médiích v rámci redakční odpovědnosti.
OK, takže velký mediální domy, televize, časopisy, noviny jsou v pohodě. To ale nechává stranou youtubery, streamery, novináře na volný noze a dnešní trend je navíc takovej, že novináři odcházejí z velkých redakcí a zakládají si třeba vlastní podcasty nebo pořady. OK, dál. Oficiální zdroje, členové vlády, opozice nezmíněna, orgány veřejné moci nebo kandidáti. Takže pokud se opravdu nemáme čeho bát, proč jsou vypsány dost konkrétní výjimky? A proč v nich nejsou nezávislí novináři, tvůrci, neziskový organizace nebo opozice? Jo, možná se můžeme nechat uklidnit novými definicemi Evropského parlamentu. Die Parlamentsposition erfasst im Unterschied zum Kommissionsentwurf und auch dem Ratsentwurf nicht mehr Algorithmen zur Verbreitung oder Empfehlung von Inhalten. Wir wollen den Begriff Ad Delivery verwendet werden und der betrifft nur Algorithmen, die entscheiden, wem bezahlte Werbung angezeigt wird. Also YouTube-Videos sind dadurch nicht betroffen. To je sice hezký, ale Evropský parlament je jenom jeden ze tří hráčů u tohohle kompromisního stolu jménem Trialog. A to je nadělen. Kolik je jí? Tři. Právě z Trialogu vzejde už za pár měsíců finální text nařízení. Takže pozici parlamentu známe, co ale Rada EU? Právě z té vzešel ten text, který znepokojil tvůrce, platformy, občanský organizace. Pojďme se zeptat člověka, který Radě EU v době vzniku tohoto návrhu předsedal v rámci českého předsednictví. Předsedal, předseda, předsednictva, předsednické organizace, předsedů, předsedajících předsednictvu. Prostě vyrážíme na úřad vlády do Strakovky za ministrem pro evropské záležitosti Mikulášem Bekem. Já myslím, že ta definice politické reklamy v jakékoliv regulaci bude vždycky předmětem sporu a bude předmětem přetahování mezi různými typy aktérů. Evropský parlament provedl v tom textu Rady EU řadu změn. Třeba pojem zvyšování dosahu nahradilo doručování reklamy. Byla vypuštěná pasáž o neplacené reklamě. Parlament tak říká, že zpřesňuje některé konkrétní místa. Nevím, jestli vy máte informaci o tom, jestli Rada EU s takovými změnami souzní. Případně, jestli v Trialogu bude lobovat spíše za původní znění toho návrhu. Ono je to tak, že Rada přijala za našeho předsednictví obecný přístup a teď je na švédském předsednictví vyjednávat nějaký kompromis. Já musím říct, že i mezi jednotlivými členskými státy byla ta debata poměrně složitá. Nevidíte riziko ve zneužití případného nahlašování té politické reklamy, protože je definován i určitý limit 48 hodin, kdyby poskytovatel té politické reklamy, případně třeba velké platformy, museli rozhodnout. Nahlašovat by mohl úplně kdokoliv. Nehrozí pak, že lidé budou nahlašovat prostě třeba kampaně, které jim politicky nejsou sympatické, nebo nějakého politického protivníka hromadně budou zneužívat? To se samozřejmě stát může. Zneužít se dá téměř cokoliv. Zase bude záležet na nastavení té praxe rozhodovací, která bude asi v nějakém čase se vyvíjet. Jo. Já myslím, že musíme opravdu nechat proběhnout vážnou debatu, která ukáže, kde jsou potenciální rizika té regulace. Na druhé straně myslím si, že je na místě, aby nějaká regulace existovala. Objevují se tedy i pochybnosti u té samotné klíčové definice, politická reklama, kdy se mluví o sdělení, které má potenciál ovlivnit rozhodování voličů, legislativní regulační proces. Jak se tam chybí zmínka toho, že je to placené sdělení? Myslíte se, že by bylo na místě trochu upřesnit tu samotnou klíčovou definici celého textu? Já zase přiznávám, že na to nemám silný názor. Já vlastně nejsem úplně přesvědčený o tom, že nás ta regulace ochrání před všemi riziky. Já myslím, že vždycky tam zůstane nějaká šedá zóna, kde nezbyde, než v tom veřejném prostoru prostě vést spor a polemiku a hájit pozice a zpochybňovat pozice. Jo, myslím si, že nás sebedokonalejší regulace úplně nemůže ochránit před vlastně normální situací, kdy v tom veřejném prostoru prostě vedeme
nějaký spor. Ta obava je právě o tom, že takový spor by možná ani nemohl být dobře veden, protože při tak široké a nejasné definici by třeba velké platformy jako YouTube mohly preventivně mazat nebo skrývat veškerý politický obsah, protože prostě nebude v jejich silách posuzovat, jestli je to pouze diskurs, jestli je to snaha vyvrátit dezinformace, jestli je to rozbor polemika, nebo jestli se skutečně jedná o placený příspěvek. Takže ta obava není ani tak z šedé zóny, jako vlastně z paralýzy trochu toho diskurzu. Já zase bych úplně neočekával, že přejdeme ze stavu vlastně neregulace do úplně jako rigidní regulace. Ne, že by to nebezpečí někdy nehrozilo, jo, ale myslím si, že ten politický proces, ta debata, do které se zapojilo prostě spousta aktérů, povede k nějaké balanci, která nebude úplně jako na jednom tom pólu. To se často ozývá z evropských kruhů, že tyto obavy tvůrců, nezávislých novinářů, kteří nejsou definováni úplně v nějakých výjimkách, jsou zbytečné. Přesto v tom textu je místo, kde se velmi konkrétně definují určité výjimky. Najdeme tam pro média s redakční odpovědností, orgány veřejné moci, členy vlády. Jaký je tedy důvod těchto výjimek, když se není čeho bát? Já nejsem úplně tvůrcem té normy, takže můžu odhadovat záměr zákonodárce jenom podle svých znalostí, ale já si myslím, že u nějakého typu subjektů ta sdělení jsou prostě povinnou součástí jejich role. Prostě není možné, aby členové vlády například prostě jako nevyslovovali politické postoje a to i na sociálních sítích dneska. Já si úplně nemyslím, že by tahle regulace fakt dokázala jako být nějakým náhubkovým zákonem, který zabrání občanské společnosti se vyjadřovat k věcem veřejného zájmu. Tak se toho neobávám. No, aby se toho obával jako v Rusku. Jako v režimech autoritativních je možné prostě úplně jako omezit tu veřejnou debatu. Tak pojďme zamířit do Maďarska například. Pokud se bavíme o země jako Maďarsko, chybí výjimka pro nezávislé novináře. Není zmíněna opozice ani v těch výjimkách. Nehrozí, že by v takových zemích, kde má třeba i ta vládnoucí garnitura poměrně velký vliv na média, i ty s redakční odpovědností, právě možnost zneužití téhle výjimky? Maďarsko je samozřejmě případ, kde existují oprávněné obavy, že ten současný režim vlastně jde za hranu a dokázal vlastně koncentrovat obrovskou mediální moc. Maďarská vláda si musí teď vybrat, jestli chce mít evropské peníze, anebo bude dál pokračovat v krocích, které omezují svobodu v tom mediálním prostoru. Je tedy asi velmi těžké v tuto chvíli jako prohlásit nebo někoho ujišťovat o něčem, ale přesto mě zajímá, je oprávněné, aby se nezávislí tvůrci, nezávislí novináři, opoziční subjekty, nevládní a občanské subjekty obávali toho, že tohle nařízení na ně může mít nějaký negativní dopad? Já si myslím, že je v pořádku, že tomu věnují pozornost a že se snaží prostě prosazovat své zájmy, které mohou být v souladu s veřejným zájmem. Že to v pořádku. Já vlastně jako považuji za normální stav. Děje se to u kterékoliv oblasti politiky. Že je to prostě předmětem nějaké veřejné debaty. Takže pokud velké platformy varují před tím, že by toto nařízení mohlo zasáhnout ty nezávislé tvůrce, kteří předpokládám nebudou mít velkou lobby v evropských kruzích. Je to obava oprávněná? Já myslím, že vždycky existuje nějaké riziko a je dobré se proti němu ozvat. Jo, toto považuji za legitimní. Na druhé straně samozřejmě v tom politickém prostředí i v Evropském parlamentu panuje vůči těm velkým platformám velká obava a úplně jim nutně nemusí každý politik věřit, že jejich skutečnou obavou je nezávislost jednotlivých komentátorů, kteří vystupují na té platformě, ale jejich hlavní obavou je omezení zisku. Takové hlasy budou v Evropském parlamentu samozřejmě znít taky. Tak úplně se nelze domnívat, že
budou všichni spatřovat ve velkých platformách advokáty demokracie, svobody a plurality názoru. Tomu zcela rozumím. Na druhou stranu pro mnoho lidí jsou prostorem, kde právě je to prostor. Nezávisle mohou. Já myslím, že to je vlastně jako významná otázka. Můžeme vidět zase v těch platformách určité riziko, ale zároveň vlastně neexistuje dneska tak vhodný prostor jiný pro prezentaci určitých názorů. Tak musíme se s nimi naučit žít, tak jako jsme se naučili žít konec konců s těmi starými médii. Vy jste právě svůj názor prezentoval na platformě YouTube, takže já vám děkuji, že jste přijal mé pozvání. Vážím si vašich odpovědí. Díky moc. Děkuji. Všechno je zatím otevřené. Myšlenka je dobrá, ale rizika jsou a nejsou malá. V tom trialogu může vzniknout kompromisní kočkopes a na nezávislí tvůrce, youtubery, streamery, novináře nebo neziskovky, ty většinou nemají v evropských strukturách žádnou velkou lobby, se může jednoduše zapomenout. Takže je důležitý, abychom věděli, že projednávané nařízení o omezení politické reklamy, což může na první dobrou znít hezky, může mít i celkem nehezký vedlejší efekt. No, tak to je takový nepříjemný vedlejší efekt. Evropská legislativa má dřív nebo později reálný dopad třeba na podobu internetu. Viz článek 11. Bude se muset dávat velký pozor na to, jak bude článek 11 implementovaný v jednotlivých státech EU. Pokud by totiž vyhledávací výsledky vypadaly takhle, tak fakt netuším, jak bych připravoval svoje videa. To by mě zajímalo, jak dneska vypadají vyhledávací výsledky u zpráv. Takhle. Ještě mnohem hůř, protože u nás byl článek 11 implementován novelou autorského zákona velmi přísně. A jejich efekt pocítíme na vlastní kůži až za 2 roky. Já to říkám! To ale byly směrnice, tohle je nařízení. Celoevropsky platná věc, takže pokud máte chvilku času, prosím, sdílejte video streamerům, dalším tvůrcům, nezávislým novinářům, tohle téma musíme zvednout, dostat do povědomí, abychom se za pár měsíců nedivili, co to zase v tom Bruselu schválili. No možná i proto, že jsme se moc nezajímali a nijak nevozvali. Everything changed. Vliv mají europoslanci, nemáme jich málo. Kontakty na ně máte v popisku. Ministerstvo vnitra, to připravuje pozice České republice pro vyjednávání. Minister Beck je v Radě EU, která bude součástí trialogů a zajímat by to mohlo i Piráty, kteří jsou ve vládě. Na nezávislý tvůrce, novináře nebo občanský organizace nesmí být zapomenuto. Aby to nedopadlo tak, že... Já nevidím, vy nevidíte! No a co? Proto budu moc rád, když přidáte odběr a nejen mě, ale i dalším tvůrcům, který řeší komplikovaná, dosahově často nevděčná, ale vážná témata. Zapněte si u nich zvoneček, dejte jim donate, přidejte se na jejich Hero Hero Patreony. Já vám moc děkuju, že jste video dokoukali až sem. Fakt, že jste tady, že o těch rizicích víte, znamená, že víc než týden mýho života, snaha porozumět trialogům, konzultace s odborníkama, pročítání legislativy, nevyšly vniveč. Takže sledovat tohle téma budu dál, nebojte, mějte se krásně, přidejte like a ahoj.